Dneska se jdeme podívat na NPC stezce, ale hrozně tady v dáli hučí auta. A tak mě napadlo, že bychom se mohli spojit a dohodnout se. A prostě jeden den v týdnu, že bychom nikdo nikam nejeli. Že by byl prostě klid. Ne, děkuju, ty vole. Ono to ještě přijde, kao. Jsi krásná žena. Já fakt nechápu ty zoufalce na internetu. Mně je líto, kam abych reálně udělal nějakou skupení prostě pro zoufalce na internetu, protože možná si to neuvědomíte, ale zoufalí lidi dělají zoufalé činy a ty zoufalé činy potom končí velmi špatně. A kdyby se těm zoufalcům nějakým způsobem více pomáhalo, tak nejenom, že tyhle ty všechny šlajsky, ty vole, nevím, co budou dělat, vole, budou se prodávat asi v realitě ty vole chlapům, budou dělat, jak se to jmenuje, v té Praze, budou dělat asi v show parku a hlavně by nebylo moc špatných věcí, ale to já to fakt nechápu. Jsi krásná žena, prosím, odepiš mi a tyhle ty věci, když napíšu chlapí, já se, nevím, nedokážu se do toho asi vcítit. Dneska jsem pěkný zabiják, protože jsem zabila rovnou 4 mouchy jednou ranou, takže zasportovala jsem si, vytiskla jsem si hlavu. Opálila jsem se a ještě jsem jednu mouchu snědla. Já jsem neflirtovala. Já jsem prostě přirozeně k sežrání. Já se mluvám, Borka vypadá tak na 45 a dělá tohleto na TikToku. Není to trošku pod vaší úroveň, paní? Chci se vám k něčemu přiznat. Já jsem byla fakt kráva. To tady mám důkaz. Ti lidi tady, haha, sebekritika se cení, haha. Ty vole, co vám je 50? Je to vtipné, 52 je. Není věc, která tě napadne při otázce, jaký je tvůj sen? Nevím, nevidět tyhle ty videa, vole, a nemuset už nikdy v životě. Mě to bere mozkové závity, já to cítím, jak se takhle odzávitujou, ty vole, já mám rovinku, já mám, kámo, plochý mozek z toho. Bejt on ten smrt. No jasně, kámo, první věc, co udělat, tak namíří na kozy a pak nahoru. Velká neznamená, že jsi šlapka. Znamená šlajska. Naopak, znamená to, že jsi bohyně. Za kterou prostě, aby ses mohl na ní podívat, nebo ses... Dobře, takže tady někdo viděl šlajsku, která ty vole hodnotí jako má p***u a snaží se udělat to samé. Jsi bohyně, nejsi bohyně. Jsi kus objektu. Prodáváš se jako objekt, budeš asi objekt. To je to samé. Vypadá to jako husa? Kejhá to jako husa? Ty vole, asi to bude husa. Prodáváš se jako objekt? Asi budeš objekt, který se prodává velmi často za málo peněz, protože tyhle ty holky, přestože hodně lidí je hodně zoufalých, ale myslím si, že většina lidí není ochotná dát 200 korun za tvůj subscribe. Takže, ale když jste třeba za 50, tak si tě koupí. Proto většinou stojíte 50 až 100 korun, což je velmi dobrá cena za vás. To jako ohodnotit se na 50 korun, to musí mít fakt ty vole ta ženská koule. Chlapi si na tebe udělají dobře, použijou tě a odhodí. A většinou tohleto chlapi dělají těm holkami v reálném životě. Mě strašně baví, když nějaká holka si stěžuje na to, že chlap se mnou se jenom vyspal a pak už mě nechtěl. A ty jsi mu to dovolila? Ty jsi se nechala takhle využít? Proč nepřemýšlíš nad tímhle? Když ti tohle udělalo 5 chlapů za sebou, jednak jsi šlajska, ale druhá, nechtěla by si zapřemýšlet nad tím, že asi ty děláš něco špatně? Protože ano, narazíš na jednoho takového typka. Možná na dva, ale 5 za sebou. Neděláš ty něco špatně? A většinou takovéhle holky jsou na to, protože když máš holku, která je absolutně prázdná, vypadá nějak hezky, nebo má nějakou charakteristiku tělovou, která se ti líbí, tak se s ní vyspíš, ale pak je dutá, prázdná schránka. Kdo by chtěl s takovou holkou chodit, nevím. Protože jsi bohyně, za kterou prostě, aby ses mohl na ní podívat, nebo se s ní vůbec bavit, musíš platit. Ale i kdyby byl někdo šlapka, tak na tom přece nic není. To jsou přece typy žen, který stojí na pozadí našich dějin. Dobře, ukaž kde, ale hlavně, já ironicky nemám nic proti asi eskortu a proti takovýmhle službám, protože jeden, zase opakuji, já jsem v osobním životě velmi liberální, plně jedno, kdo si co dělá, takže když jeden člověk, dospělý, dobrovolně zaplatí druhému člověkovi, dospělému, a nedojde tam k žádnému zneužívání, využívání, nemám s tím sebe menší problém. Pak je ale problém toho OF je tak, že si to marketují na sítích pro malé děti a se... jsou tím děti. Druhá věc, že tam dochází velmi často k využívání. A třetí věc, že tam dochází téměř pokaždé k faleši a lžím. A to mi vadí. Když by to bylo bez falší, bez lží, a kdyby se to na TikToku necílilo na malé děti a na Instagramu, tak by mě to za stolik nevadilo. Ano, smál bych se těm ženskám, ty vole. 100% bych je vysmál. Stejně jako prostě se budu smát slešám, které dělají escort a podobně. Samozřejmě můžete říct, ty holky nemají na výběr. Že ta holka má cenu 6 za hodinu, ale nemá na výběr. To mi zní jako, že má na výběr. A neměl bych s tím takový problém, jako mám teď, kdyby tyhle ty věci tam nebyly. Horší je na tom ten, kdo je odsuzuje a posuzuje jako něco míň hodnotný. A ty máš nějakou hodnotu $5 měsíčně.
Což je jakože pravda. A hlavně, že umíš hezky přesvědčit sama sebe a ještě tomu věříš. Ano, to dělají OF holky nejčastěji, že sami sebe přesvědčují o tom, že vlastně mají nějakou hodnotu a že vlastně to není špatně a že vlastně nic nedělají špatně a bla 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 bla. A velmi často to dělají taky ti incelové, kteří Sibiřan nesnáší ženy. OF holky nejlepší na světě. Prosím, vyspí se se mnou. To velmi často. Tohle to bylo ad hominem, kdybyste nevěděli, že jsem nezautočil na něčí argument, ale na tom, jak je. Jsem se jim vysmal, že jsou incelové. Argumentační faul. Jsem mistr. Přesně mě přesvědčila též, pochcel jsem se. Ano, když si myslíš, že prodej sama sebe z tebe udělá bohyní, no jasně, tu mě označovali, OK. A teď ti ukážu jeden cvik, kterým se udržuji mladá. Kamo, ta má tolik filtrů na ksichtu. A krásná. Lízatko ve tvaru údu, super. Krásu ženy neurčuje to, co má na sobě. To ne, no. Ani to, jestli je namalovaná. To taky ne. Nebo jak je učesená. To už možná trošku, jo. Krásu ženy určují její oči, protože jsou to brány do jejího srdce. Já chápu, že ženské tady vypadá, že táhne na 50, ale tohle nevím, no, nevím asi. Radši sprchu nebo vanu? Ty vole, ona poskakuje radši sprchu nebo vanu. S tebou, kámo, tady komentář. S tebou, čokolovek! Já bych normálně udělal video, kde bych zesměšňoval jenom ty zoufalce, protože to je asi jediné, co by na ně fungovalo. Prostě zesměšňovat takovéhle zoufalé lidi, nebo jim pomáhat. A jestli z vás má někdo napad na to, jak pomáhat těm lidem, tak jsem s ním, ty vole. Ale to je fakt, to je bizar, kámo. Ti zoufalci jsou fakt bizar. Sakra, jsem si tady sedla na tu lavičku a zadřela jsem si přísky do zadku, udělala mi to. Borce fakt, kámo, táhne na 50 podle mě jednak a druhák ani nevypadá dobře. Kámo, tak to si šaty hrozně moc zabila, to si hrozně zabila šaty. Můžeš mi prostě přečíst, jaký prvek mám mezi nohama? Jestem... Nevidím. Natačecí rozkrok, ty vole, v téměř 45-50 letech na TikTok. Musí být tvoje děti hrdé, nebo tvé rodiče, nebo tvoji sourozenci, nebo všichni z tvého okolí musí být na tebe strašně moc hrdí. Hrozně moc hrdí. To je věc, kterou bych přivedl zpátky. V dnešní době se říká, nikoho neodsuzujte, blablabla, ne, naopak, abych tykal, kam, a kam to spě? Jaká degenerace se tady způsobuje? Já bych přivedl zpátky, kámo. Teď to říct nějak hezky, aby to YouTube nepochopil špatně. Zesměšňování lidí. Normálně prostě vysmat. Normálně, že kdo dělá tohle, to normálně odsuzování. Normálně odsuzování přivedeme zpátky, kámo. Já to řeknu na plnou hubu, ty vole. Protože to fungovalo, fungovalo to, nedělo se toho. Ani když tak neveřejně. Ale teď, kámo. A nebo víš co, všichni progresivní, vole, woke lidi, dobře. Budem tohle to dělat, uvidíme, kde budeme za 30 let. Sundáme si všechny hadry, budem žerat tyhle keříky. Normálně, jo, super, super. Tak já jdu dneska zpívat na jedné narozeniny a nevím, jestli tyhle boty... No jasně, to tady ukazuje nohy, protože lidi mají rádi nohy, super. Když mě lidi nemají rádi, tak si vezmu brýle, abych viděla, abych... Máš je na křivo. Nebo ty brýle jsou asi křivé. Viděla, jestli mě to zajímá. Ale zajímá. Já mám jednu takovou vizi a to je, že ve 30 už bych chtěl mít dost peněz na to, že do konce života nebudu muset absolutně nic dělat. Nebudu říkat, jaká to je částka, ale je to celkem vysoká částka, ale aspoň mám vysoké cíle, blablabla, to tady k tomu nepatří. Každopádně moje největší noční můra je, že bych byl nucen ve 30, 40, 50 dělat takovéhle věci, které bych nechtěl dělat. Protože ty videa, co točím, tak prostě já chci točit, proto je točím. Ale že bych musel točit nebo brát nějaké spolupráce, jenom abych se uživil, to je jedna z mých největších nočních můr. A tohle je přesně ten příklad toho. Podle mě ta ženská to ani nechce točit. Ale ví, že to musí točit, protože jinak se neuživí. Na jednu stranu mi je jí líto, na druhou stranu pořád můžeš do Kauflandu za kasu, ty vole, tak běž. Jaromír Soukup dostal milion. Dostal v Kleši milion korun a stál tam jenom jednu minutu, to bych chtěla taky. Ten největší NPCčko vlec na TikToku. Chtěli byste recept na pořádný okurkový salát? Tak napiš ano do komentáře a dej like. Come on, no fuck, někdo napsal ano. Dělejte něco s těma zoufalcema. Pokud někdo ve vašem okolí je zoufalec, tyve, pomožte mu, nebo domluvte mu. Normálně mu domluvte, normálně řekněte, že bracho, proč jsi zoufalec? Nevím, jdi do fitka, ty vole. Nevím, něco. Zvyš si sebevědomí, ty vole, fitkem. Budeš vypadat lépe, budeš na tom lépe. Najdeš si holku, nebudeš jak zoufalec psát, ty vole, na TikToku 50leté vole ženské, že ano, okurkový salát, krávo, kámo. Já jsem se nedávno vrátil do Česka a vy jste asi ani nepostřehli, že jsem byl pryč. A jsem tohle to neřešil asi týden. A včera jsem se vrátil. A po týdnu tohle opět řeším. Já jsem si uvědomil, že normálně mě bylo tak dobře. Mě bylo tak dobře. Já jsem měl pro mě největší mentální kapacitu za poslední 2 roky. Protože jsem týden tohle neřešil. A týden se tohle neviděl. A týden, no nic, děkuji za sledování, komentář, názor, odběr, čau.